Zdravím vás všechny u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady třetí den festivalového jarmarku, což taky znamená, že třetí speciální nabídku a my se na ní společně podíváme. Tak pojďme na to, já to nebudu nijak dál zdržovat, tady za mojí KV5-kou je tahle ta tabule, na který jsou právě napsány všechny ty speciální nabídky, které se nám tady teďka objevujou. Včera jsem byl trošku zklamaný z toho, že tam bylo to VZ-ko, který se dá kdykoliv koupit za zlaťáky. Jediné, co na tom bylo dobrý, je to, že bylo opravdu ve veliký slevě. Takže byl jsem trošku zklamaný. Uvidíme, jak to vypadá dneska. Pojďme na to! Pokud klikneme na tuhle tu tabuli, chvilku se nám to bude načítat a tentokrát tady máme tank HVK-30. Německý prémiový lehký tank na 8. týru. A tohle ten stroj je opravdový zabiják. Tohle je totiž nejlepší prémiový lehký tank a vlastně nejenom prémiový tank. Je to prostě nejlepší lehký tank na 8. týru. A to si buďte jistý. Je to vlastně přímá konkurence EBR-ku. EBR-ko a HVK-30 jsou podle mě tak nějak na stejno. EBR-ko má samozřejmě svoje výhody v tom, že je odolnější než Maus, zatímco HVK-30 má všechno, co by kvalitní lehký tank měl mít. To znamená, že je rychlej, má dobrý maskování docela, má dobrý dohled a k tomu jako takovej bonus má velmi, ale velmi dobrý dělo, který by mu mohli závidět no i některý těžký tanky, a to myslím vážně. Takže pojďme se na HVK-30 v rychlosti podívat, je vám asi jasný, že ten tank maximálně doporučuju, kdo má rád lehký tanky, tak z HVK-30 určitě, ale určitě nebude zklamaný. A jenom tak trošku pro porovnání, HVK-30 je ve všem lepší než německý černý bulldog. A už německý černý bulldog je dost dobrý, že jo? Tak jaký je potom HVK? No totální zabiják mezi lehkýma tankama. To mi věřte, tenhle ten tančík je opravdový zabiják. Takže máme tady samozřejmě nějaký jeho důležitý parametry, na který se můžeme v rychlosti podívat. Já si sem dám teda svoji dobrou posádku pro německý lehký tanky. Ať můžete vidět, jak to vypadá, když na tenhle ten tank dáte dobrou posádku. Takže a teďka. S ventilací mám tady dohled za jízdy 440 metrů. A to ještě nemám ani skládanou optiku, ani binokulární dalekohledy. Ono to má totiž v základu 410. A to je prostě masakr. K tomuto maskování tady. Úžasná rychlost. Samozřejmě odolnost tady není, že jo, ale tak je to lehký tank, není to EBR-ko. No a potom šílený dělo. Opravdu šílený dělo. Poškození za minutu 2423, průbojnost 187, na goldu průbojnost 250 a na héčku průbojnost 102. Je to prostě jako to německý legendární dělo, který má i extrémně silný héčka. Takže tohle to je prostě jedinečný zabiják. Takže tolik k tomu tanku, jaký je HVK-30 a teďka konečně pojďme společně zjistit, kolik tenhle ten tank stojí, za kolik ho můžeme koupit. To by mě totiž docela dost zajímalo, takže koupit za zlaťáky a můžeme ho koupit jenom za 6800. A to je dost dobrá cena. To je opravdu dost dobrá cena. Za mě teda velký palec nahoru za tohleto. To je opravdu krásná nabídka. Jestli jsem byl trošku zklamaný z toho VZ-ka minulej den, tak tady HVK-30 to celý zachránilo. Protože tohle je prostě megatank. Za prvé je to speciální tank, který se nedá koupit až tak často. Za druhé prostě je perfektní, má všechny parametry super, ideální lehký tank. No a za třetí je tady pěkná cena na něj, že jo? Já si zase můžu za 300 zlaťáků koupit místo v garáži a těch 15 misí jako obvykle, protože samozřejmě tenhle ten tank už mám v garáži delší dobu. Jakmile se objevil poprvé na prodej, nemohl jsem odolat. Takže koupit balíček, ano, koupit, a za 300 zlaťáků budu mít zase 15 misí, místo v garáži a ještě vlastně tu posádku, že jo. Děkujeme za nákup HVK-30, výborně, to bychom měli. Takže potvrzuji. A i tenhle ten třetí tank jsem si jakoby koupil, jo, i když vlastně všechny tři už jsem měl, že jo. Takže vlastně jsem dokoupil jenom to místo v garáži a ty mise k tomu a tu posádku. Ale i to se hodí docela. Takže tohle bychom měli, tenhle ten tank. A na závěr videa ještě přijmeme misi pro dnešní den a podíváme si, jak taková mise vypadá. Takže to máme přijato. A jdeme na mise. Samozřejmě se mi tam teďka objeví ty mise na 5násobek zkušeností pro HVK-30, ale někdy tam bude i ta mise pro festivalový jarmark. Třetí den a já už ji vidím. Tady to je. Získat 350 základních zkušeností jednou. Velmi jednoduchá mise a dostaneme za to dva tyhle ty žetonky. Za mě dobrý.
za mě opravdu dobrý, takže za mě i velký palec nahoru. No a už tady vlastně na 5násobek zkušeností mám Lorko 40, VZ-ko, HVK 30 a ještě BDR-ko, který tady už mám teda delší dobu. Jo, už tady těch misí pro ty prémiové tanky mám docela dost na ty zkušenosti, že jo? Musím to někdy taky odjezdit, abych pořádně vylepšil posádku. Konvertovat zkušenosti asi nebudu, ale posádku bych vylepšit chtěl. Takže to bychom měli dnešní festival VR Mark. Třetí den je za námi a ode mě by to bylo prozatím všechno k této speciální akci. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Udělá mi to opravdu velikou radost. A pokud byste mi chtěli udělat ještě větší radost, tak dejte odběr anebo tohleto video rovnou můžete sdílet mezi svoje kamarády. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi váš názor na HVK30 a jestli někdo z vás, co koukáte na tohleto video, si ten tančík bude kupovat, to by mě docela dost zajímalo. Za mě to je opravdu jedinečný tank, takže koho baví lehký tanky, tak určitě nebude litovat, pokud si tohle to koupí. No a já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau!